Barack Obama a Vsetín. Na první poslech neobvyklé spojení. V případě zajímavých kožených plastik, ale bez zbytku funguje. Výtvarníci z centra Valašska totiž vytvořili na plátu bílé kůže sérii 9 obrazů s podobiznou nového amerického prezidenta. Jejich cíl je přitom odvážný. Plastiky by rádi předali přímo do rukou Baracka Obamy, který už za měsíc bude na návštěvě Česka. Barack Obama, nový symbol Spojených států. Samolepky, oblečení pro psy nebo hodiny. Suvenýry s prezidentovým obličejem se v zámoří staly výnosným artiklem. Nápad Vsetínský, zcela původní, ale rozhodně nekomerční, se zrodil ve skromném ateliéru na okraji města. 2 týdny trvala výroba 9 plastik z bílého hovězí kůže. Jejich dominantu je tvář prvního černošského prezidenta v dějinách Spojených států. Kůže je normální přírodní produkt, dokonce ji máme všichni sebou celý život, takže v žádném případě bychom z toho nechtěli dělat žádnou nějakou rasistickou propagandu. To asi, pokud někdo takhle zvažuje, tak to asi nepochopil. Díla pro zrakově handicapované. 3 vsetínští výtvarníci tuto svou hlavní linii neopustili ani v případě kožených obamoplastik. Velikostně je docela dostačující, ovšem budou mít problémy s textem, s reliefem Obamy. Vsetínský ateliér ale teď žije jiným plánem. Věnovat plastiky přímo do rukou amerického prezidenta. Přípravy dary jsou ve finále. K prezidentským plastikám tento týden přibudou ještě plastiky z motivy České metropole. Tady most. Orloj, Pražská brána, Hradčany, Národní divadlo, Zlatá ulička, Tančící dům, Muzeum Václavák. To by tam všechno mělo být. Pokud se najde nějaká chvilička či mezera při jeho putování Prahou, tak jsme velice rádi to tam zařadili. Definitivní verdikt nad osudem daru vynese kancelář českého prezidenta a americká ambasáda. Když to nevyjde, tak se na plastiky můžete přijít podívat od 3. dubna do školy pro zrakově postižené v Kamenomlýnské ulici v Brně. Josef Kvasnička, Česká televize.